Fikrit, já vás vítám u dalšího Fichtl vlogu. Dneska, dámy a pánové, nezačínáme rovnou v dílně, ale začínám doma, protože jsem zapomněl natočit intro v dílně. Jo, docela dlouho dobu jsem někam se natáčel nic takhle v dílně, v nějaký vlogy a tak, takže jo, za trošku nezvyk, ale teď z těch vlogu bude snad víc, takže se do toho zase dostanu. No, minimálně, abych tak nějak upřesnil, co se bude dneska dít, nebo co se dělo spíš už, tak pincek přijde znova rozebrat, ne úplně celý, ale většina částí přijde rozebrat kvůli tomu, že spousta věcí bude potřeba předělat trošku a doupravit. Abych byl upřímný, na to léto, co jsme teď s tím jezdil, tak jsem to složil, abych prostě zjistil, co bude potřeba dodělat. Nevěděl jsem, jak na tom bude motor, vím, že na motoru bude taky potřeba něco udělat, takže jsem s tím takhle v létě jezdil. A teď zimně teda bych chtěl většinu věcí už dodělat. Kromě toho by to po novém roce už mělo jít na STKčko, takže jo, máme tak nějak co dělat. Takže to je asi tak nějak k tomu, abyste aspoň věděli, že proč to zase rozebírám a co se na tom děje. A jo, teď už si jenom užijte video. Takže lidi, já jsem zase tak nějak zapomněl jako natáčet, ale už jsem si začal, sundal jsem podsedlák, sedačku, vypustil jsem benzín ještě, co tam byl, a odpojil jsem elektriku ze zapalování, sundal jsem už výfuk a teďkon budu sundat asi kříž. Už jakoby to bude asi ready na sundání pomalu, ještě řetěz teda bude potřeba odpojit. A co se týče těch držáků motoru, tak vidíte, tady to normálně jeden šroub, tamhle druhý šroub a tadyhle. Já tam schválně takhle posvítím, abyste to viděli. Tak tadyhle je vidět ten prasklý držák, jo? Ten by původně měl být tady. Tak ty praskly. Už jednou byly převařovaný, to je tadyhle vidět, a praskly znova, takže to tady takhle vyselo. Ten jeden tady ani není, si myslím. To asi nikam úplně upad. Takže se budu muset udělat nový a bez tomu se dát dokupy. Takže lidi, já jsem si došel pro tuhle tu malou akční kamerku, protože jsem nechtěl začít přes telefon. Pincek tady, před chvilkou jsem dělal vstup, já jsem tak nějak úplně zapomněl natáčet, ale sundali jsme po celý plech a to. Teďkon už jsem sundal i kříž tady je. A ještě jsem teda odpojil spojkový lanko. Řetěz jsem odpojil, abych to mohl sundat, a teďka teda akorát tady vyndám plyn, filter box, a pak už jenom dva šrouby a motor půjde ven teda. Jinak teda tadyhle je vidět ten držák toho, ten třetí držák, co je dole, tak tady prasknul, jo, tenhle ten mi zůstal, ten druhej, tak tam upad úplně i tenhle ten vlastně horní oblouk, co je, takže ten jsem někde ztratil, tenhle ten plech, takže ten se někde bude válet někde na cestě nebo někde, kde jsem jel, tak tam upad, takže budu vyrábět asi nový z nějakého silnějšího plechu nebo něčeho, aby to fakt drželo, protože tam se ty teda praskly. No, takže ty se udělají nový, udělají se z nějakého pořádného plechu, a já teda hodím asi kameru už to a půjdeme sundat ten motor přímo. Pak bude ještě nádrž, ale tu nevím, jestli budu dělat dneska. Jinak taková věc, kterou jsem vám vlastně asi ani neříkal, je, že za mnou jsou kamna, konečně tuhle zimu tady mám daný kamna, takže mi tady není zima, zrovna tady v nich topím, můžete podívat, tam hoří. Jo, budu muset přiložit za chvilku. Takže konečně mi tady není zima, konečně tady topím, konečně mi nebudou mrznout prsty a budu tady moc dělat na tomhle s tom šulinovi. A takže asi tak. Ale my se vrhneme na ten motor, aby jsme to měli už vyndaný.
Tak, a je venku. Takže tady je. Je to docela už zase zasyflený, zadrbaný. Motor je venku. Šlo to trošku hůř, on tadyhle ten, je to nějaký tady trošku vohnutý, takže to tam drželo. Pincek bez motoru zase. Takže motor off. To je první věc. Teď bude na řadě asi nádrž. A to je pro dnešek, to bude potom všechno. A pak začnu na jedné takové věci, což já samozřejmě ukážu, ale to bude až potom, takže já si pravděpodobně teď trošku ten motor, se kupnu se na ten motor a potom se vrhnu asi na tu nádrž. Takže dámy a pánové, tohle by pro dnešní Fichtl Vlog všechno. Jak jste viděli, vydali jsme motor, vydali jsme nádrž, spoustu dalších věcí jsem udělal. A příště už bychom začali dělat zase něco na tom pincku, na motoru. A nejenom to rozebírat, ale spíš už něco vyloženě dělat. Takže jo, dámy a pánové, tohle by pro dnešní Fichtl Vlog všechno. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, samozřejmě zpět dát like nebo odběr. No a my se uvidíme zase někdy příště. Takže zatím, pěkně. We'll be right back.